nejsem. On tady není, ale já ho slyším. Že by zázrla. Podívám. Žbloňko, Žbloňko, kde jsi? Tady, Žbloňko. Jdi pryč. Ale, Žbloňko, pojď radši ven. Tak, půjdeme radši ven. Tak, Žbloňko, pojď. Já, pomoc, já nic nevidím. Ale nebuď hloupý, Žbloňko, vidíš přece teple, jasné, dubnové sluníčko. A víš, co to znamená? Víš ty, co to znamená? Že nám začíná společný nový rok. Budeme spolu, hele, skákat na louce, jo. Hele, budeme spolu běhat v lese, jo. Budeme chodit plavat do řeky. A večer, večer, Žbloňku, budeme se dávat tady na terase a počítat spolu hvězdy. Můžeš si je počítat sám. Já na to budu příliš unavený. Už se ještě do postele. Ale Žbloňko, takhle přece zaspíš všechnu tu legraci. Děti, co kdyby zaspal Velikonoce? Ježiš! A nebo kdyby spal moc dlouho, ani první třešně nestihne. Žbloňku! Poslyš, Kvako? A jak dlouho jsem vlastně spal? Dlouho, už od listopadu. No, pak vidíš, to mě ještě se nic nestane, když si trošku pospím. Přijď zase a smutně někdy půlce máje. Dobrou noc, Kvaku. Ale Žbloňku, mě bez tebe bude do té doby smutno. Podívejte se na to. Listopad. Spát, jo? Usnul, jo? Podívejte se. Vánoce. Zaspal. Prospal. Leden. My byli na horách až Žbloňka. Spal, jo? V únoru, představte si. Ani jedrničku neměl. Nic? Nic. Hruza. Hele, a tady? Březen, měsíc knihy, jo, a Žbloňk to zaspal. No, teď mám duben, a on ještě co? Ještě spí, jo. Ach jo, no. V polovině máje zbíže. Květem, jo, máje květem. Ne, co já? Ty, ale mi něco napadlo, ale to nás je. A tak no, hlavy, mohli bysme. Neřeknete to na mě. Taková sranda, jo. Takhle, hele, tohle uděláme. Máj. Takhle to. Pšt, jo. Nesmí to mě pozradit. Žbloňko, vstávej, už je máj. Cože? No, už je máj. To nemůže být tak brzy máj. No, může, no podívej se na kalendář. Máj, polovina máje. Opravdu, už je má. No tak, Kvaku, na co čekáme? Honem ven. Tak jo. Kvaku, ty máš ale nádhernou zahrádku. Vím, já vím. Ale byla to dřina. Já bych chtěl taky takovou zahrádku. No tak víš co? Tady máš pár semínek. Zase je a brzo budeš mít taky tak píknou zahrádku jako já. Jak brzy? No dost brzy. A teď semínka začněte růst. Vodek. Tak a teď semínka začněte růst.
A teď, dcerinka, začnete růst! Jo, žblůjku, co to bylo, co se děje? Co to bylo za křik? Moje semínka nechtějí růst. No, protože moc křičíš, semínka se lekla a přestala růst. Ježiš, aby se tak lekly i děti a přestali růst. Lekli jste se? Ne. No tak už teda, to máš štěstí. Moje semínka, že se bojí růst. No, samozřejmě, nech je trochu na pokoji. No podívej, ať na ně svítí sluníčko. Čo? Ať na ně padá déšť. Podívej, sluníčku. Už je pozdě, sám seš unavený. Běž si na chvilku lehnout a uvidíš ráno. Dobrou noc. Jejda, moje semínka se bojí růst. To se asi bojí tmy. A přes tu semínku nějakou pohádku, to se pak určitě už bát nebudou. Knížku. Bylo, nebylo. Žila jedna žabí princezna. Kvaky, kvaky, žblunky. Žblunky, žblunky, kvaky. Žblunk, kvak, kvak. A žblunky a kvaky a zazvonil zvonec a pohádky byl konec. Že by semínka měla raději písničku. Skákal pes přes oves, přes kvak, kvak, kvaš, blunky. Blun, blun, kvak, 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 blun, blunky, kvaky, blunky. Nebo že by semínka měla raději nějakou básničku? Umíte někdo nějakou básničku? Potřebuje vodu, vodu potřebuje. Vodu potřebuje. No. A nic. Jsi ta nejbázlivější semínka na světě. Tak, spát. Přestala bát růst. No, teď máš tak no, skoro tak pěknou zahrádku jako já. Měl jsi pravdu, kvapu. Byla to opravdu dřina. Pojď, upekl jsem báječné koláčky. Pojď domů. Moc krásně voní a ještě lépe chutnají. To asi dám. Máš pravdu, žbuňko, to jsou ty nejlepší kola. Moment, co jsem kdy jedl? Žbuňko, musíme přestat jíst, nebo nám po těch koláčích bude zle. Zkusme každý ještě jeden poslední koláček a potom přestaneme. Jsme každý ještě úplně ten nejposlednější koláček a potom se sejdeme. Bunko, musíme přestat jíst. Ano, ano, musíme mít silnou vůli. Co?
to, co by si strašně rád dělal. Myslíš, jako když se snažíme nejíst ty koláčky? Ano, to právě myslím. Tak. Ha. OK. Tak. A teď už nebudeme jít žádné další koláčky. Ale teď můžeme krabici otevřít. Až. Tam jsem to, tady jsem to dal, koukej. Ale co mám? Sponko. Tak. Tak, prst. Tak. A teď už nebudeme jít žádné další klátky. Ale teď můžeme provázek přestřihnout a krabici otevřít. Tomáš. To máš pravdu, žbluňku, ale teď už nebudeme jít žádné další koláčky. Ale teď můžeme vzít žebřík, krabici ze skříně sundat, provázek přestřihnout a krabici otevřít. Žbluňku, jak mi to... To máš... Jo, pojď. To neskončí. Pojď. Na té děti, tady máte koláčky, vemte si je. Tak, jsou vaše. A pošlete to ještě dál. Počkejte, ale pošlete to dál. Počkejte, pošleme to dál. Takhle to pošleme. Počkejte, tady sedí další děti. Tak, ano. Teď už nemáme žádné koláčky, které bychom mohli jíst. Ale za to máme spoustu silné vůle. Takže si nechat silnou vůli pro sebe. Já si snad půjdu upít bábovku. Kako? Jsi si celý zelený? Ale, žbloňku, já jsem přece žabák, já jsem vždycky zelený. Dnes vypadáš zeleně příliš i na žabáka. Že ti není dobře po těch koláčcích. Pojď, vlez si ke mně do postele a odpočin si. Budu chvilku odpočívat, ale ty mi prosím, prosím, prosím vyprávěj nějaký příběh. Dobře, musím vymyslet nějaký příběh. Půjdu ven na verandu a budu chodit sem a tam. To mi snad pomůže, aby mě napadl nějaký příběh. Já? Žbloňku, proč se stavíš na hlavu? Stavím se na hlavu, aby mi to pomohlo, aby mě napadl nějaký příběh. Napadl nějaký příběh. Zase moc ne. Žbluňku, probáš, ať běž hlavou o zeď. Běžu hlavou o zeď, protože když budu být hodně silně, tak snad mi to pomůže, aby mě napadl nějaký příběh. Ne, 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 žbluňku, žbluňku, už nemusíš žádný příběh. Mně už je docela dobře. Já už žádný příběh nepotřebuji. Tak si vlezu do postele zase já, protože je mi těžko. Až Blunku, chtěl bys, abych ti vyprávěl nějaký příběh, já? Jestli nějaký umíš. Kde si dávno žili byli dva dobří kamarádi, žabák a ropušák. A žabákovi nebylo zrovna moc válně, tak si lehnul do postele a chtěl, aby mu ropušák vyprávěl nějaký příběh. Jenže ropušáka žádný příběh nenapadl. Chodil po verandě, sem a tam. No, ale stejně ho žádný příběh nenapadl. Stavil se na hlavu, ale ani tak ho žádný příběh nenapadl. Vylil si na hlavu vodu a ani tak ho žádný příběh nenapadl. Byl hlavou o zeď.
A ani tak ho žádný příběh nenapadl. A pak se Žabákovi udělalo dobře a Ropušák se lehl do postele, protože bylo zase nevelmi jemu a Žabák mu vyprávěl příběh. A to je konec. Jak se ti to líbilo, Žbluňku? Je, zase spí, ani mi neřekne, jak se mu ten příběh líbil. Děti, ale jak se vám líbila pohádka? Dobře. Dobře, tak to je dobře, ale víte, co taková pohádka musí nakonec mít? Písničku nakonec. A o tu teda Žbluňka nemůžeme připravit, rozhodně ne. Takže... Žbluňku, zavej! Zavej! Tak jo, jedem, mimi. Prší, prší, jen celé je, pak na Žbluňka už se směje, on si skočit do louže, Žabáku to neklouže. Pojď si skočit do louže, Žabáku to neklouže. Kvak a Žbluňky, kamarádi z malé tůňky, skáčou mezi lopuchy, Žabák přítel ropuchy. Skáčou mezi lopuchy, Žabák přítel ropuchy. Ropucha se na něj směje, kvaku, kvaku, co se děje, budeš mokrý pod paty. Zvuděk sobě do chaty, budeš mokrý pod paty, zvuděk sobě do chaty. Kvak a Žbluňky, kamarádi z malé tůňky, nemají nic na práci, mají jenom legraci. A nemají nic na práci, mají jenom legraci.